Moji milí příznivci Hantecu a našeho pořadu Hantec na Šaukli, vítám vás při sledování dalšího dílu. Určitě jste si všimli, že opět jsme udělali strašnou věc, nejsme na Šaukli, ale nedivte se, venku je minus 10, takže na ty Šaukli bychom zmrzli. Přemístili jsme se proto, stejně jak na Houpačce, jsme se přemístili do Barůvky, do strip baru v Ponrepu, a mým dnešním hostem je zpěvák, hudební skladatel, textař a realitní makléř Jaroslav Albert Kronek. Ahoj, Jaro. Ahoj, ahoj. Albert, já splním určitě přání množství dívek, žen a vlastně i fanoušků a vyspovídám tě tentokrát teda na téma Hantec, ale pochopitelně se dotkneme i hudební kariéry. I když nejsi z Brna, jak všichni vío nebo vědí, kdy jsi se setkala poprvé s Hantecem a vlastně můžeš povídat, s kama seš a jak ten Hantec k tobě dolítnul. Vím to úplně přesně. Bylo to na pionýrském táboře v Domašově Bělá pod Pradědem, kdy jsem tam dělal pionýrského vedoucího, a navazovalo to na jeden můj umělecký výkon tady v Brně, v kavárně Evropa. Hledáme zpěváky pro Brno. A tam jsem se ostl na druhém místě. Zpíval jsem od Pavla Nováka Pihovatou dívku, tehdejší velký hit. Pak jsem přijel na ten tábor, a na tom táboře byl jeden umělecký vedoucí, šéf nad všemi šéfy, který nám večer u táboráku vyprávěl historku, tu klasickou. Tu všichni už znají, a je to fousatý, je to 40 let. O tom Žankovi, jak sfajroval. Mě to tak bavilo, že jsem si to nechal vyprávět několikrát, abych přišel na tu podstatu, abych se to naučil s patřičnou dikcí, protože nejde o to jenom jako umět říct něco po brněnsky, ale taky to správně vohulít, jako jo. A tenhle ten člověk to uměl dokonale, dokonce vím, že potom později vstoupil do politiky, ale tam už v Hantecu nebyla ani válka. Takže to jsem si zapamatoval a tím jsem teda oblboval hodně dlouho, zejména v místech, kde v Brňácích měli úplně tupý myšlení. Jen vrátil jsem se zpátky do toho Brna a byl jsem povolán do nahrávacího studia tehdy u Jakuba. Byl tam hudební skladatel, známý hudební skladatel Lubomír Veteška. Říká, vy jste byl druhý, ale vy se nám líbíte, vy zpíváte jako tu modernější větev, takovou tu rockovou, máte ty pačesy na to. Všechno bylo v pořádku. Naběhl jsem do studia a zpíval jsem. Tu kamenou mám ukrytou, koukej, co je v ní růží. Já takovouhle máňu, rockový srdce, a teď tam tady takovouhle klasiku. Pane Kronek, na červenou pojedem. Červená, začal jsem, ne, stop. Trošku se do toho můžete opřít, jdem, dám ještě jednou. Znovu, červená. Tu kamenou mám. Ne, prosím vás, trošku. Až to bylo po 15. poprvé ve studiu, říkám, šel za mnou dolů. Pan Beteška říkal, hele, musíš do toho dát trošku hercní, ne? To jsem jako trošku zastříhal ušima, protože jsem nevěděl, co to hercna je. Respektive věděl, odtušil, protože v tom Žankovi vohercně moc jako válu nebyl. Tak jsem si to dal do nějaké souvislosti. A pak jsem přišel na to, že dát do toho srdce znamená nějaký feeling a nějaký umělecký projev, prostě ten přednes. A tak to nakonec dopadlo tak, jak to vzali, a je to v takzvaných trvalkách ve studiu Brno. Nebo v rozhlase Brno, nebo nevím. Tu kamenou mám ukrytou. A v tom je ta moje herce. Úplně stejně, jak na začátku. Úžasný. A to se bavíme o roku řádově. Rok 72. 72. Ale počátky tvý hudební kariéry určitě se datují od té doby. Minimálně jsem dostal kytaru, že jo? Ve 13 letech kytara pod postelí, Vánoce. Jako předtím ještě 2 roky jsem měl velký trápení, protože 2 roky předtím jsem od Ježíška. Našel pod postelí mandolínu. Ulice se mě řechtala jako prase, protože chvilku na to hráli v našem kině Vesmír červený kytary. Cliffa Richarda. Film jako prase, prostě pro tehdejší začínající big beatáky. A já vůl měl mandolínu. Řechtali se mě, skončilo to, já jsem to řekl rodičům, a než jsem dostal pár facek, tak přišel ten Ježuch a dal mě teda pod stromeček správnou,
kytaru za 165 korun, kupovanou v Lidlu. Lidl je tam dodnes, kytaru mám taky dodnes. Je to 50 x let. No. Takže tam byl ten prazáklad toho, že jsem se učil hrát jako samouk, byť jsem chodil do klavíru a jo, lidová škola umění. Mlátili mě přes prsty zcela zbytečně. Já měl nejradši Diabelliho, protože ten se hrál jako čtyřruční klavír. A protože fotr byl heligonista, ten to jako moc nestíhal, tak já jsem hrál sám a čekal jsem na to, až mě doprovodí moje kamarádka ze školy Eva Michálková. Při školní besídce jsme se poklonili rodiče, prostě sajtna obrovská, besídka hudební školy. Já jsem si odehrál svůj part, Eva to zkazila, začala brečet, přestala hrát, já jsem dodal a odešel jsem bez poklony. A ona tam s brekem zůstala až do konce. Hudební začátky jsou někdy krutý. Musíš se s tím umět velmi rychle vyrovnat. A měl hudební vzor s tou kytarou třeba někdy? Jako, ten, jako zpívat na, jako někdo, nebo hrát jako někdo? Člověče, ne. To, vždycky to vycházelo z toho, co vidíš, tam jsme u toho. Režisér nebo maminka. Jak je tam ta pravda? Už koníček pádí. Valdemar Matuška. Valčíček. Už koníček pádí. Maminka řekla. Vynikající, dobře. Přijela k nám návštěva z Německa. Du musst aber etwas singen. A tak já jsem dával, krásná je Neapol. Maminka řekla, to je vynikající. Okamžiku, kdy jsem přecházel na, jak se tomu říká, improvizaci. Byla taková doba. Ty malý snímače pod kytaru. Vrazilo se to do rádia. Místo Laxiku jsem hrál já. A řval jsem jako kráva. Jednou jsem si takhle hrál, naši byli v kině. A hrál jsem a řval jsem, až jsem dostal bombu od máti. Neřvi tak! Naši se vrátili z kina, odemčeli, přezuli se, přišli do té kuchyně, já jsem do toho prostě a tak mě ukončili, umlčeli. Tak začínal Big B. Big B byl vždycky tvrdý, vždycky krutý. Jedině tak se můžeš potom někam dopracovat, když to schytáš zleva zprava. Správně. No a tím pádem od té kytary už se dostaneme k první kapele, která, dejme tomu, měla přehrávky, což byl, myslím, Gun, nebo se pletu? Ještě před Gunem jsme u nás na Lontě, já pocházím ze zastávky u Brna, tak jsme tam už nějaký přehrávky dělali. Trapný záležitosti samozřejmě, vůbec se neviděl, která by. Já jsem přišel, zabékal jsem a akce skončila. Ta kapela se jmenovala Odyssea. Hráli tam velmi významní brněnští muzikanti. Dokonce můj budoucí porodník mých dětí, Ivan Huvár, který hrál na kytaru. Bicí hrál můj svatební svědek tuto chvíli v Kanadě, už teda dlouhý leta v Kanadě, Jirka Šnek Šemora. A měli jsme takový ten repertoár napsaný od vrchu až dolů, tak jak to po nás komise požadovala. A v tom si někdo z té komise, z těch starších pánů, byl mladý klub, řekl, tady se nám líbí poselství duhové kuličky. Poselství duhové kuličky byla věc, kterou jsme otextovali s Ivanem Huvárem a bylo to od maďarské kapely. Jmenovalo se to Bye Bye London, Goodbye, Bye, Bye, Bye a tak dále. Takový nějaký ten a my jsme to s tím Ivanem ještě u něho v bytě mladí kluci předělali jako do češtiny. To nemělo s kuličkou a duhovou už vůbec nic společného. Ale prostě dobře jsme to odehráli, chlapům to nebylo taky nějak nápadný. A tak nás vlastně propustili s tím nejnižším stupněm. Ale měli jsme to v kapse. Naštěstí já jsem nebyl kapelník. Jo. Mě tady tyhle ty vůdčí věci, ty organizační, nebo ty, jak se to dneska, infrastrukturální, nebo co já vím, mě to bylo jedno. Kam mě postavili, tam jsem si stoupil a tam jsem řval. Nejlépe, pokud tam byl mikrofon, protože přece jenom. A to je to, co mě vzrušovalo na to. Když to vidíš v televizi, když to vidíš kolem sebe, když jdeš na nějaký živáč, ale když tam stoupneš a můžeš tím hlasem, který se opře do těch stěn a vrací se to, nafackuje ti to, to je úplně jedno. Ale to jsem začínal mít rád. To rozhodlo o tom, že já chci vystupovat. A moje teta když si řekla, ty chlapče, budeš vystupovat akorát z autobusu. Teta se nedožila toho, že jsem jako... Že ho vstoupil až do kapel a až na profi dráhu a tak dále. Ale ty lidi jsou droga, protože nevím, jestli to máš taky, ale hodně zpěváků, včetně mě teda říká, že to tak má,
že když se zkouší, nebo když sám si zpíváš, tak to nevyspíváš tu písničku a jakmile zpíváš přes lidma, tak jsi schopný to dát od cílu vejš. Taky? Já jsem se s ním setkal, víš kdy, když jsem odešel od Kernu. Po 27 letech my jsme neměli problém mít nějaký sál našlapaný. My jsme byli kategorie, nebo jak to říct správně, spíš než kategorie, byli jsme generace, která se najednou zvedla ze židlí, respektive diváci, ne, jako my muzikanti jsme stáli furt, ale lidi se zvedli a začali prvně takhle, pak hrozili, pak tam dělali viktorky, prstíky, tady tyhle ty věci všelijaký. A byl jsem svědkem toho, že prosím vás, buď to přestanou hajlovat, anebo já to všechno rozpustím. A to se stalo i v Besedňáku, respektive na Stadecu, při koncertě nějaké maďarské kapely. Byl to tam dědek a říká, jako dost, tak končíme tady, jako, jo, jsi sední mladý, jo, nebo jako co. Ale my jsme byli tehdy jako hodně zvrásnění a tak jsme byli poslušní, sedli jsme a Lokomotiv GT nebo Omega nebo kdo to hrál, tak to prostě dobančil až do konce. Ale jak to s tebou mlelo prostě, když zabrali a už jsme šli. Takže Kern měl to štěstí, že se rodila ta generace, že mohli přijít v džínskách, mohli přijít s pačesama prostě. Promiň, s hárama, promiň, že jsem to, se omlouvám, ne, sorry. S hárama. A mohli si zahrozit a tak dál. Takže i ty taneční cirkusy, většinou se jednalo, taneční cirkusy se odehrávaly tady v tomhletom bláznoství. Takže na plný pecky, aparát od vás a tohleto všechno patřilo k tomu nejkrásnějšímu, co se v Big Beatu tehdy dalo prožít. Bez zákazu, bez hloupostí, prostě proplouvat úplně klidně. A Albert, já se ještě vrátím k jedné pozoruhodnosti z tvého životopisu, protože ty jsi před vojnou nastoupil a udělal si talentové zkoušky do armádního uměleckého souboru Víta Nejedlého, což ano. Pro mě je zcela nezvyklý postoj, protože všichni se bojí o ty vojny a ty naopak zřejmě ještě před tou vojnou si říkal, že to vychytáš. Jak to bylo teda? Hele, to má taky svoji hloubku a historii. Jo. Můj taťka byl na vojně, i když jsem se narodil, tak ho nepustili domů. On byl na Libavé, pak sloužil ve Znojmě a on byl jeden z mála z těch, který dostal nějakou frčku, protože fotr uměl zařvat. Rota, končit! A tomu vyneslo takový toto frčkovný, nebo tehdy měl pásky, on byl za čepičky v 50. letech. Že? Takže já jsem zdědil po něm takový to, že mě by vojna až tak nevadila. Ale když mě řekli, že půjdeš jako k Paragánům do Prostějova, jo? Tak jsem se díval na toho svého tátu a jako říkal, odvedli mě, tady v Kéniku byla ta naše Brno venkov, ne? Tak tam mě zdravé, ne, narovné se, dobrý, trencle, dobrý, dvojky, devítka, dobrý, to tam všechno máme. Tak jsem si myslel, že prostě to tak, my jsme generace zase, která byla zvyklá, že se chodí normálně na vojnu. Já jsem nevěděl nic o modrých knížkách, o takových blbostech. Takže já jsem měl jít, když v tom ti naši, kteří louskali tu rovnost, pravidelně odebírají denní tisk, říká, tady je člověče nějaký, dělají konkurs do toho auza, říkal fotr. Do toho auza. Neviděl jsem, která bije, přečetl jsem si to, říkám, dobře, na Mikuláše 6. prosince byl teda v auza nějaký výběr, já jsem přijel, byla tam v Praze kamoška, můj jsem přespal, koupil jsem se takovou blbou čepici s klapkama, abych náhodou na tom Pražském mostě nedostal nějaký ten. Přišel jsem tam. Ku podivu, já jsem přišel jako Mánička. Teďka nám přijdeš mezi ty kluky, kteří měli za sebou konzervatoř. Byli to výborní bojovníci, jak jsem zjistil potom, ne z 58. samopalu, ale třeba trombonisti, vynikající saxofonisti, trumpetisti a byl tam třeba Jirka Veselej, výborný basový kytarista, dodnes ETC a byl to chlapík, který točil, stříhali do hola malého chlapečka. Já jsem jako nevěděl vůbec, jo, to až potom ta pícha se mnou tak jako zamávala a přišel jsem tam, toto je kapelník, jo, připrav si nějaký vál, nějaký tvůj a ta, pardon, že to říkám teďka pobrněnsky, ale teď si připrav nějakou tu píseň, hala, jo. A tady si uděláš něco z toho zlatého palcátu, hele jo. A tak já jsem tam přišel takový zkušebný a teďka jsem to... Nejhezčí písnička je ta, co u nás v rotě zpívají. To je z palcátu roku 72 nebo 4 nebo co. Já jsem nastupoval v 76. potom. A toto se dělo
v prosinci 75. roku. Přišel za mnou takový borec, říkal, zdár, já jsem koza z Plzně, jo. Ale jak pak dlouho, budeš dlouho na té vojně? Já říkám, vole, tak jako 2 roky, ne? Ty jsi jako Brňák, ty Brňáku, vole, jak je to? A tak dál, tak jsme to prostě tam vymazlili a mu říká, tady bacha na ten refrén, oni si hodně potrpí na ten refrén. A konzervatorista, trombonista, ale zahráně to na ten klavír. A tak jsme prostě spolu pokecali. Soudruh Kronek naběhl na plac AKG, nějaký mikrofon AKG, tam seděl za bícíma Láďa Malina, Mahagon, jo. To jsem taky nevěděl, to všechno až později. Jirka Veselý, jeho bratr Vašek Veselý, celý jazzový těleso, to byl big band. Já jsem nastupoval k tanečnímu a jazzovému orchestru později. Tak tady dáme tady tu, jak, co máte připravený. Já jsem rozdal notové party, kde bylo napsané C, D, E, mol, G. Jirka to spustili, říkám, ty vole, jak oni to tam takhle šroubujou. Tak oni to tam narvali, já jsem to odbejkal a bylo vidět všichni jako, vole, to je síla. A já mám z toho, dívej na ty chlupy. Zimo Brjevky. Vidíš to? Ano, vidíš to? Ano, ano. Takže nekecám jako. Nejlepší, a teďka máme tady, a ten kapelník byl jako, jako bručo. Teďka tady máme takovou tu druhou věc, to je z palcátu. Zkuste tady tohleto. A oni to teďka naprali, jak už byli viděli, že Mánička bude zpívat něco krutě. A já prostě nejhezčí písnička takovým tím jako veselým. Stačí, děkujeme, to by nám stačilo, my vám dáme vědět, nashledanou, nashledanou. A kluci jako na mě. A za 14 dní jsem, no, možná až po novým roce, byl jste přijat do armádního obdělského souboru, který čítal kapacitu 156 lidí, z toho všichni byli konzervatoristi, 80%, 20% byli absolventi, vysokoškoláci, a jenom Kronek tam byl nějaký jako z Brna, tam z té strany světa, takový prostě, co se nepovedl, a my ho vezmeme jako zpěváka tanečního a jazzového orchestru armádního uměleckého souboru Víta Nejedlého v Praze. Tak jsem tam strávil 2 roky. Geniální 2 roky. Skončil jsem jako svobodník. Říkal, ty vole, jak to, že ti dali šaržu? Já říkám, protože když jsme měli cvičení na Strahově, tak já jsem si vzpomněl na toho fotra a před tím plukovníkem si říkal, rota, končit! Ne? A to je hlas. Ty jsi měl být někde jinde, ty jsi měl být na Libavé, ne tady v Praze. Vynikající. Děkuji, že jsi mě připomněl armádní umělecký soubor. Tak to je netypický, to jsem ještě neslyšel, že by se na to někdo ptal. A je to zajímavý. Dobře. No a teďka zase úplně k jiný tvorbě. Samozřejmě Kerný, to všichni znají, že jo, a tak dál. A přejdeme pomalu k Albendu, srdeční záležitosti. Já jsem si totiž všiml, že ty zůstal věren té brněnské identitě v podstatě i v tom Albendu, v tom repertoáru, protože problém je takový, že u nás v Česku málo která kapela bojuje za svý město. V tom jsou originální Ostraváci, ty jsou hrdí na tu Ostravu, takže Dobež, Nohavica, Puty tam promluví a hned je jasný, že jsou z Ostravy, s Kamasovou. Ale u nás v Brně mám takový pocit, jako kdyby ty Brňáci se za to báli, za tu brněnštinu, takže se snaží být takový kosmopolitní, nebo aspoň český. A já jsem vlastně vypozoroval, že v Albendu, že minimálně jedna tvoje skladba je v Antecu a ještě jedna Liborova. Zdali pak víš, Sheldon on the Road. Jasně, že jo, to ano. Mám těžký radovanec. Ano. A druhá, Knajpa u Indiana. Tak se říká, stavíš se k tomu čelem, ještě víc a houšť. Jako samozřejmě ta písnička nemusí být celá v Antecu. A když je tam to jedno slovo, jako demand, tak vlastně tím se hlásíš a je tam jasná ta identita. Plánuješ něco takového ještě do nějaké písničky, sem tam začít špetku jako šafarán toho Antecu? Jeni, Žanku, to musí přijít samo. V okamžiku, kdy tvoříš, tak musíš zvažovat ten parametr, jestli to moc nafouknout po našem, po brněnsku, anebo, jak jsi řekl správně, nějaký vybroušený diamant tam vypustit. Vole, jako, o co jim tam šlo? A když to zaspíváš v Plzni, v Budějovicích, nebo někde nahoře, jako do Ostravy s tím přijet můžem, protože řekl jsi to správně, ti Moraváci jsou postižení. Já jsem z hodou okolností dneska, dívám se ráno na Dobré ráno z Brna, Dobré ráno z Ostravy, jak se tam všichni snaží, nebo snaží možná v určitých odvětvých profesích, mluví příjemně, spisovně. Ale když se urve nějaký Ostravák, tak říkám, ty vole, ty jsi z Ostravy, ty jsi to tam dal tak jako kura, Kronek, co tady jako žereš, jo? Takže oni to tam poskracujou
ale směju se tak nějak jako, jako vnitřně s radostí. Jako jo. Jak ti to, ten zobák, narostl, tak to tam dáváš. Já jsem se tomu bránil leta letoucí, abych to při mluvení mezi, mezi písničkama nebo řekněme v televizi, abych to nedal moc najevo, protože ono je to někdy hodně krutý. A když přijde lékař z onkologického ústavu Masarykova brněnského a teď my jsme tam jako ten tumor, tak jsme mu tam fikli, jo? Říkáš, ty vogo, je to fakt jako operatér? Je to ten věhlasný doktor, který... A nebo když to tam prostě řekne takovou tou běžnou, čistou češtinou, tak člověk tomu jaksi víc věří. Já jsem se naučil při těch koncertech využívat toho mého kolegy, Libora Machatu, kterýho ty velmi dobře znáš, dokonce spolu děláte, že jo? A dokonce na téhle té vlně. A ono to někdy tomu Liborovi tak jako příjemně ujede, že mě vyprovokuje k tomu, abych to použil v rámci koncertu. Daleko líp se to dělá v Rosicích, v Pohořelicích, v Brně, než když hrajeme na druhém konci světa. To jenom v náznaku. A to je zajímavé, že jsme asi profesionálně deformovaní takhle v pořádku, že to nám švihneme jednou, že jim řekneme Plzeňákům nebo Liberčákům, aby viděli, jak je toho u nás v Brnisku, jako za jaký loket. A pak to stačí, pak mluvíme úplně normálně a chováme se normálně a hrajeme a zpíváme úplně normálně. Já jako častý návštěvník vašich koncertů vždycky na to čekám, protože v podstatě, když to řeknu velice zjednodušeně, tak tu hudbu si dá, se může člověk koupit a poslechnout na CDčku. Ale tohle to beru jako přidanou hodnotu a jako posluchač a divák jsem na to zvědavý. Co se o nich dovím, o těch muzikantech, protože oni prahnou potom, ty fanoušci a faninky, se něco dovědět víc, ano. Jaký jste. A oni řeknou, a ona je s nima staranda a já si myslím, že to je dobrý. Jako, jo, že tohleto... Připomněl jsi mě jednu epizodu, s Liborem jsme se chytli pod pažu a šli jsme na koncert Ládě Mišíka. Měli jsme to štěstí, že ta formace, to ETC, bylo v té nejlepší konstelaci, která mohla být dopřána. Láďovi to hrálo, zpívalo, ale oni ten měsíc, ještě s tím, co hrál violončelo, tak šli do důchodového, byli propuštěni do důchodu. A oni o tom mleli celý večer. Dohráli nádhernou písničku, ostříhali toho chlapečka a zase... A na pumpě jsme zjistili, že jako důchodci vlastně nemáme nárok na žádnou slevu. Třeba na kalejšek po našem, jo. Nemají slevu prostě. A my jsme říkali, kam, proč do prčic furt o tom důchodu tak jako melou, jo. A pak jsem přišel na to, že to je velmi silný námět pro člověka, který se protlouká jako muzikant s nástrojama, se svýma spoluhráčama, tím životem a tím během po té republice. A najednou jakoby spadne klec, jo. Kdy vole, to není možný, že mám jako 63, jo. A tak mu to připadá jako, jako velmi důležité hlavní téma. A oni to zvládli jenom ten večer, protože já jsem na ně šel potom za půl roku a už o důchodu jako takovém nepadla ani zmínka. A jsem říkal, ty vole, Láďa je dobrý. On je v důchodu, jo, to já vím, jo. Není to vůbec špatný. Já letos spadám do důchodu, jo. Nevím, jak to, jaká zeď, kam narazím, nebo co se bude dít. Ale zatím to není tak špatný. To bude Albert v Duchně, takzvaně. Jo? Bude Albert v Duchně. Nevím, jenom doplním to, že nevím, jestli použiju něco záměrně, nebo jestli mě něco napadne. Určitě bych to nedělal tak, aby v případě velké desky, kterou můžeš hodně prodat v dnešní době, chápeš to, ne? No jasně. To rozletí do toho světa, ale oni tam jako jedou tu brněnštinu a to je, ne, tak samozřejmě ne, kvůli tomu bych to takhle... Jako nechal. Diamant. Jako diamant, souhlasím, beru, to si mě líbí. Mně se to líbí, protože se to vlastně učí, ten zbytek toho státu, že vlastně dáš to jedno slovo a vlastně v dalším textu to vysvětlíš, o co jde, takže oni, když to neví, tak stejně se to vtipí, že? A je to obohacení. O konec konců jsem slyšel i názor, že právě když v tom textu je nějaký slovo, kterému lidi nerozumí, tak právě to si nejvíc pamatujou, i když ano. Neví, co tam je vlastně, ano. A pak se snaží to někde vygooglovat nebo něco a je to, ten text se tím možná i stává zajímavější. Ale opravdu to musí být jedno místo, protože pak, když jich je víc, tak je to pro ně skrumáš a hotovo. Čímž se dostávám, a ty jsi to trošku nakousil, k chystané desce Albendu. Povídej, v jaký je to fázi pro diváky, na co se můžou těšit, na kolik kusů bajvočko a podobně.
Skladeb. Kdo se na to dívá pravidelně, nebo kdo je dokonce i pravidelným návštěvníkem našich koncertů. Já toho Kronka zabiju, furt kecá o tom, jak to jako budou strouhat do toho CDčka a nic. My to slibujeme nějaký pátek, protože kalibrace smyslů, která byla splozena v tom roce 2009, nejdu, řekneš ty vogo, 2007 a oni jako, 2017 a oni jako nic, jo. Máš tu sinusoidu, toho uměleckého růstu, toho, té oslavy toho tvůrčího potenciálu, že to musí z tebe ven, mě se vždycky líbila strašně tady ta, to, ale já jsem toho plné, to musí ze mě ven, jako jo. Tak jsem měl kamaráda, který říkal, no to bílé musí ven, vole, tak vypadní a to. Říkám, já tvořím, já musím. Ale skutečně záleží na tom, že existuje nějaký přetlak, že najednou zjistí, že po letech, když ten repertoár odřel jak na soustruhu, že je potřeba něco obměnit, že máš náměty, máš témata. A my jsme to vlastně před dvouma rokama uvedli ve známost tím, že jsme udělali single, pilotní single, který jsem navštívil toho svého urologa, který mě teda oprůboval celýho od hlavy až patě, zejména v té střední... Ornitologa, myslíš, ornitologa, no? Zejména v té střední části si se mnou dost pohrál, a zdraví. A jeho finále bylo, tak to nám začal prostě klepčit. Pane Kroně, musím vám říct, že jako vaše reziduum je v pořádku. Jsem jako říkal, já něco o tom světě vím, jako jo. Ale tak, jak říká Libor, pes je v pořádku. Týka Kronek to dostal jako reziduum v pořádku. Chytrý knížky a ten internet. Reziduum je zbytek. No. Já jsem to teda vymačkal, jak jsem tam, abych jako jo, do trenek a to. Říkám, ať je to všechno pryč. Říká, reziduum je v pořádku. Říkám, pane Ktore, co to je? Říká, my latiníci, my studovaní. Reziduum je, pane Kronek, zbytek. Říkám, ty vole, já už jsem v takové té kategorii, kdy jako všechno, jestli uši v pořádku, u mě ten krk. Pardon, jestli jsem do toho cinknul, je tam, ozvala se tupá rána a jsem se dotkl toho mikrofonu, že mě rozjezdili v 17 letech na té levé straně krku a potom v těch 60 na té druhé straně krku. Jako. Takže já jsem takovej jako už hodně průchodnej, ale mně se to strašně zalíbí, jo, říkám, reziduum, už jsme staří borci, už jsme velcí borci, hodně válů už se udělalo a teď budem vařit jako z vody. Teď pojedem z toho zbytku, co v nás je. Ten zbytek lásky k muzice, lásky k bližnímu, prostě tisíce takových atributů, které tě můžou poznamenat v tom, že, promiňte ten výraz, vyprdneš ten single, vyprdneš ten zvonek a je to mezi lidma a udělá to radost. Udělá to radost tobě, udělá to radost i těm lidem. Takže ten single se prostě tak jako odrazil, říkáme tomu pilot, on to celý odstartoval a řeknu upřímně, při tom dnešním datu, včera byla zkouška, máme dalších 5 až 7 připravených věcí. Bude to jenom o tom, jak nám bude ta palica, ta dózna v tom mrazu fungovat. Teď je obleva, tak já předpokládám, že obleva přijde i do nás a že to zpracujeme tak. Máme tvrdý termín. 15. dubna jdeme do studia. Takže musíme být připraveni, musíme to odezdat. A řeknu na schvál, bude to dobrý, jako těším se na to. Alberte, ještě se tě musím zeptat, dopídil jsem se, že jsi vlastně starec, neboli jsi promočený na Starecovské univerzitě. Kdo tě a kdy tě promočovali? Tak, to je fantastický, že já jsem starec, mám diplom, ale promočený jsem fyzicky nebyl. Protože já jsem v té době, kdy bylo promočení k té garnituře, která tehdy s tím určitým datem v roce 89 vstupovala a byla promočena, tak já jsem zrovna hrál. To byl pro mě takový blbej rok, já jsem ovdověl v tom roce, kapela byla v laufu, všechno muselo nějak fungovat. Takže nějaký termín promočení byl podřadný tomu termínu někde zahrát. Ale každopádně důležitý je, já jsem byl navržen strécama mýma sousedama. A pozor, stréc doktor Jaromír Popek, číslo 2, a doktor magister, abych neurazil, abych na něco nezapomněl, Blahoslav Heinz. Blahoš. Můj soused. Blahoš. To byl soused? Soused. Opět ukazuju chlupiska, jo. Pozor, to je vždycky důležitý. Si pozor, to Blahoslav. Blahoslav Heinz, můj soused. Evička jeho, která diriguje, že jo. My jsme sousedi.
A my jsme se tak na té ulici jednou potkali a říkám, Strejcu, ten malé Blahoš Heinz říká, Strejcu, tebe jednou promočíme. A tak je navrhli a nepromočili, ale mám diplom a jsou Strejc a tetiny a bejkali jsme spolu a toto fungovalo. Takže máš diplom? Mám diplom. V té době, když jsem se seznamoval s těmi osobnostmi, které tam jako byly přede mnou, které byly navrženy po mně, říkám, ty vogo, jim to těm chlapům, kteří to vymysleli u té sklenky, tak jim to zafungovalo tak, že vytvořili vlastně komunitu. Komunitu Strec a Tetin požgrindali u toho vínečka a bylo jim dobře. Takže já jsem dodnes rád, že jsem součástí toho strecovského stavu. Krásný. Já jsem před půl rokem dělal rozhovor s Helenkou Ondráčkou a ona je Tetina. Totiž. A když jsme u toho Blahoslava Heinze, tak on to, je to si vzal luft úplně teda. Protože to je můj profesor hudební výchovy z Gimplu v Evanglu, v Ivančicích. Ano. A já jsem, on říkal, že se Kožák jsem jeho záchrana, kdyby přišla inspekce, protože nikdo nic nevěděl, já jsem dělal v té době kapelnický kurz. A on říká, nikdo nemusíte nic dělat, akorát držte huby. A když jsme zlobili a byli jsme na vás, tak říká, buďte ticho, nebo budete zpívat. A dám ti kontrolní otázku. Ano. A jestli na ní odpovíš, tak jsi skutečně Strec, tak jak se sluší a patří. Ten malý Strec s těma malýma botama. Na konzervatoři učil trubku. Kdo to byl? No, Hnilička, Modřičák? Ne. Modřičák? Ruda Zavadil. No, Ruda Zavadil. Hlavní Strec. Pozor, no. Velký Strec. To velké byl Strec ze Streců největších. Mě udělala radost, že my jsme spolu napsali píseň Motokárová dráha. Když jsem jezdil motokáry v Modřicách a byl jsem jako dobrý motokárista, jo, tak on napsal hymnu, kterou tak jako ty, jako znělku do toho rozhlasu obecního. A říkám Strecu, my to natočíme jako Kern. Zavřeli jsme se do studia a když si to dáš na YouTube, tak to tam najdeš. Hymna motokarové dráhy v Modřici. V nějaké 60 hodinovce nebo k nějakému závodu. Tak to je Strec Ruda Zavadil, tam je interpret Kern a zpívám to já, jako ze sborem. Nádherná vzpomínka, děkuji ti, že jsem tady tímhle tím. Ale už není mezi námi teda. Už není mezi námi. Fůra jich není mezi námi, tak ať je jim tam dobře, ať se koukají na tvůj hantec a na naše duševní pochody. Krásný. A ještě když jsme u toho hantecu, což je vlastně hlavní náplň našeho povídání, tak jako poslední mojí otázkou bývá, jaký bys měl návod k tomu hantecu pomoct, aby nezapadl, nevymizel z toho města Brna. Protože město Brno se stává kosmopolitním štátem, je tady fůra náplavek a lidi je to válcovali do angličtiny, všema možnými jazykama, mladí lidi už mají jiný zájmy. Co pro to udělat, jaký zvolit postup podle tebe s tím jako budoucnost, pro budoucnost hantecu? Je těžké pro člověka, který se spíš snaží mluvit normálně, než po našem. Já si uvědomuji jedno rozhlasové vysílání ještě s panem Karlem Hegrem, který byl, říká se to, že byl na začátku tady téhleté cesty, té brněnské mluvy, i včetně toho, takového toho, jo, nabroušenýho, jo. Já tě skočím do řeči, já vždycky říkám, že od Hegra Rumcaj se namluvený v Hantecu více méně. Ale věříš, že to tak, když to tak řekneš, tak mě to tak zví. Brumbal. Velmi správně. Potom se přesuneš kdesi v čase a jak ty říkáš, ty náplavy, které přijdou od Břeclavy nebo odkudkoliv, tak to pochytí. Buď to pochytí v tom dobrým, to znamená tomu slovu rozumím moji Brňané, tak já jim to tady hoknu. Protože doma stane akorát vylepeno, jo? Tam to použít nemůže. Takže oni tomu neublíží. Ale bojím se toho, co se může stát, co teďka propírají experti stran českého jazyka. Že se tady objevuje hodně, když ne, jak to správně nazvat, amerikanismu a cosi, ale to, co souvisí například s IT technologiemi a podobně, že se hodně těchto novotvarů vlastně implementuje do českého jazyka. Já si teďka na to nespomenu. Já jsem se zrovna dneska válel po zemi v kanceláři, když se nám objevilo nějaké slovo, říkám, to nemůže, v reklamě dokonce, to nemůžeš jako říct česky, aby tomu rozuměla i moje máti, že máti kolikrát jako, já, to mě ani mě to, já tomu nerozumím. Tam tím dermakolem, jak ona se tam maže a teďka u toho hučí takový ty,
Říkám, mami, tak se na to nedivě, dermakol nepotřebuješ a tady... Takže mávám rukou. Přál bych si, aby tam, když ne vývoj, nějaký speciální, aby ty, jako průkopník té implementace hantecové, abyste udělali s Liborem pár takových pořadů, které by lidi inspirovali k tomu, že to není nic prostýho, nic blbýho, že to je prostě nějaká větev, která k českému člověku, nechci říct k brněnskému člověku, k českému člověku prostě patří. Takhle to narostlo a příběhy, které jsou v té brněnštině vyprávěny, mají něco z lidové tvorby. A jestli někdo má rád lidovou píseň, a já mám rád Fanouša Mikuleckýho, jeho písničky, čili ty moravský, a je to jedno, Dolňácko, Horňácko, prostě když to tam naboucháš a je to od tým sexu, protože oni všichni za tu horu, za vysoku, ale ono to tam je pěkně, jednoduše a krásně odspívaný, aby to bylo jednoduše, krásně řečený, třeba v tvým podání nebo na koncertě v tom Liborovým, který už je v tom hodně hluboko. Já vám v tomhle tom držím pěstí, já na vás spolíhám, hoši. Děkuju moc. Milí diváci, mě nezbývá, než se pomalu s váma rozloučit, poděkovat. Mě taky. Albertovi za návštěvu v našem pořadu. Mějte se krásně a v dalším díle naschledanou. Děkuju ti, mějte se.